Čau, vydali jsme se zase do lesa. Vzal jsem pilu a dělám dřevo. Mámu? Mám čas, že pojede se mnou, aby mě kontrolovala. No teda, tady je taky pěkný. Hele. Já se musím narovnat. Tak mě jezdí do lesa, tady je. Mám to taky. Tak, nařezáno. Mám čo ještě někde tamhle vzadu řádí. Sotva leze. Ještě operaci nemá za sebou, ale musí. A kultura. Někdo zavez okna. Zas do lesa. A při silnici, když jsme jeli, jsem viděl vyhozenou pneumatiku v příkopě. Já nevím, ty lidi jsou prasata. Ještě to není zahřátý. Až bude na 60 stupních, tak začne točit. To je potvora, jak kdyby věděla, že ji natáčím, tak radši kouká jinam. Midíku, midiásku. No jo, spokojená kotička. Aha, už začíná točit ventilátor. Fukar. A už jede a už žene horkej vzduch do místnosti. Takže stačí takovýhle menší kamínka, protože tahle místnost není velká, asi 6x4, 6x5 metrů. A tady by velký kamna asi přetápěly. Takže tohle to jsou kamna, ideální svojí velikosti a vyhřevností. A už jede. A už to fouká do místnosti pěkně. Vesnická idylka. Tak mi přišel nový balík. A v balíku jsou tyhle díly. 2 50 cm kola, vozík, chrániče kol a nářadí. Podíváme se, jestli k tomu dodali i segerovky kleště, protože tam jsou potřeba. A dodali, kleště jsou tady. Tady je jenom jedna segerovka. Ne, tři. Tři tady jsou. Jo, na jedno kolo, na druhý kolo. A jedna náhradní. Tak jo. Trny na kola. Takže nevím, jestli to teda mám doma složit, protože šířka, musím si to změřit, abych vůbec projel dveřma ven. Protože jsem vzal ten největší vozík za kolo a už ne na přichycení pod sedlem na kouli, ale na hřídel zadního kola, na oj zadního kola. Tak uvidíme. No.
Tak, atmosféry. Dáme dva, uvidíme. Nejdřív před montáží napumpuju kola. Tak, zkusíme, jo, tak ještě to snese, ještě přidáme 2,5, tak. Na vozejčku by kola měly být napumpovaný na fest, protože když se naloží, tak pak necestuje. Když jsou gumy měkký, tak jezdí ze strany na stranu. No, necháme tomu. No. Ještě přidáme trošku. Dáme 2,7. Tak. Maximálně 2,8 až 4,5 baru. Tak to ještě můžu přidat. Tak to dám ještě víc. Gumy to jsou 20 krát 2,1. Jsou to celkem dobrý, mohly by být širší, no ale za ty prachy. Takže nacvakáme tam 3, kolikže jsem to říkal, 2,5 až 2,8, maximálně 4,5, tak dáme 3,5. A uvidíme. Ještě rukou je cítit malinko měkota, ale už je to dobrý. Už je to tvrdý. Tak, další. Ten ventilek jde nějak do šikma.
to se mi nelíbí. Musím to asi posunout. Moc. Teď by to mohlo být. Jo. No. Uvidíme. Ne, ještě to není ono. Je trochu, tam jsem dal ten hřebíček, no, tak vezmeme jiný. No, teda, tady píšou na gumách maximální zátěž 10 kg a na vozejk je maximální zátěž 40 kg, to je 20 kg, to už je jednonásobek, 20 kg na jedno kolo. No, ale viděl jsem na YouTube borce, který to naložil 74 kg a vozejček si jenom zpíval v pohodě. Čtyři a půl, no, než vyjedu, tak to asi ještě dotlačím trošičku. Tak vypneš nebo nevypneš? Vypnul. Baterku dáme zase do tepla. No, nakonec jsem si musel vzít svoje segerovky, ještě trošku to zbrousit. Protože tyhle ty jsou konický. A jak jsem do toho tu podložku dal, tak mi z toho zase vystřelila. Takže tak tyhle kleště taky tady zbrousit do roviny, aby nebyly konický. Aby to nevylítávalo.
No, tohle už je jiný. Tak. Takže druhá řídel na kolo. Takže to bude takhle. Ne, z téhle strany. Aby byl vzorek stejný. Tady jsou takové kapky dozadu. No. Jo. Takže by to mělo být opravdu takhle, aby se vytlačoval. Aby se vytlačovala voda. Takže takhle. Tady to musím obrátit. Tak. Stříbrná. Černá. Pružinová. Hrbot. Ten zářez na Segerovku. Na tyhle řídelce není zářez na Segerovku. Tyjo, to abych ještě hodil zas na soustruh, je? Je, ale úplně na fest. Tam, když dám podložku, tak už tam Segerovku nevmáčknu. No to jsou barbaři. To je udělaný, každý kus jiný. Pochybuju, že ty kola jsou jiný. No, zkusím to tam dotlačit šroubovákem potom. Nějak, jestli to zacvakne. Ne, tyhle kleště ne. Tyhle. Brousil a tak fest akorát. No. A uvidíme, jestli zacvakne. Jo. Jo. Takže takhle. A jo. Takže tady podle vzorku by to mělo být opačně. No. Ale s tím si pohraju. Výrobce poctivě dal dvě podložky, dvě pružinové podložky, náhradní a Segerovku taky, protože nevím, co je to za materiál, ale když jsem ji otevřel, tak takhle zůstala otevřená. No to je matroš. No jo, vyroběno v Číně a dodávají to Němci. No takže ta druhá, tu jsem neroztáhl tolik, ta úplně těsně na hřídelku, no a už sedí. Takže takhle z jedné strany a z druhé strany. Tam je ze spod ta ocelová, pak je přesto ta přítlačná, pružinová, černá a přesto je tadyhle Segerovka. Ale no, ta Segerovka teda... Tam by měla být ještě jedna podložka tady z vrchu a pak, jenomže pak bych tam tu Segerovku snad ani nedostal.
No a ještě si s tím pohraju, uvidím. No, oj, na připojení ke kolu je tady přidělaná, nemusí se montovat. Takže jenom takhle se postaví nahoru. Dá se závlačka a pojistka a je. No a vozík teda, když to porovnám, jaká je velikost, tak měřím 180, mám ho po pytlíka. Měl by to být rozměr 80 x 60 a na výšku bezmála 40. Zase pojistný. Takhle se to jednoduše smontuje. Tak, zacvakne. Tady pojistná závlačka s pojistkou. Jo, a je. Na druhý vzadu je to samý. No a když ukážu kolo, takhle to. Tak. Tady je kroužek, možná, že to dám ještě blíž. No a do něj se to kolo tou hřídelkou zacvakne. Tak. A je zaaretovaný. Tady je takhle zlíhací trn. Ten se vlastně dostane do tyhletý drážky. Do tyhletý drážky a zaaretuje, aby se kolo nemohlo vysouvat ven. Tak takhle je vozík nezaplachtovaný. No, takhle je vozík zaplachtovaný. Ještě jsou tady ochrany na kola. Tady se sundají tyhle ty návleky. Tady je západka na pružince a takhle se na to nasaděj. Nasaděj, nebudu to do toho zacvakávat. Ještě se do toho nasadí ochrana. Takhle ochrana kola. Může a nemusí, jak kdo chce. No ale nejsou na tom odrazky, takže jsem ještě objednal odrazky. A ty se dají dát, tady se vejde odrazka i blikavý světýlko. Na vnější stranu, takže tady. Je to dlouhý dostatečně, takže odrazku, když nasměruju dovnitř, no a tady můžu dát blikavý světýlko, blikátko. No. Uchycení na kolu je na střed zadního kola. Takhle tady se chytí na střed zadního kola a tady je pružina. Ta pružina je, když se kolo třeba, když vám kolo spadne, tak vozejk zůstane stát. Vozejk se prostě ani nehne. Takže zatáčky, v pohodě všecko.
A nakonec ještě nevýhody. Jako u tamtoho malého vozíku, tady nemá žádnou tyčku tak, aby vozík stál ve vodorovné poloze. Prostě je opřený tady o tenhle ten konec, což není dobrý, o tu pružinu. A další, většina vozíků na cestování takovejhlech má tady našitou někde kapsičku na vlaječku. Na vlaječku, abych byl dobře vidět. Jezdím v maskáčovým, tak abych byl líp vidět, no ale to spraví to mrkavý světýlko, který stejně, ale zase, když do něj bude prát sluníčko ze zadu, tak taky nebude moc vidět. Ten praporek prostě, ten mě mrzel. Měl jsem ho hozený v košíku, nakonec jsem ho nevzal, protože kdo by to tady našíval, anebo nějak přidělával nějaký držák na praporek. Musí to být pořádně přidělaný, aby se tam zasunul. No, tak to jsou dvě nevýhody. Tak konečné porovnání velikosti vozíku. No jo, ty abys tady nechyběla. No, takhle to vypadá v celku. Tuhle kouli si tady nechám na menší vozejk. Do tohohle většího vozejku časem udělám bedínku překližkovou, protože do tohohle se mi dřevo nechce dávat. To bych potrhal. To je plátěný, nepromokavý a to by se potrhalo, takže to musím vystužit dřevěnou bedínkou. Možná, že na tu bedínku udělám nějaký víko ještě. Uvidím, jak to bude. Jestli udělám bedínku vyšší s víkem, anebo bedínku stejně vysokou, no a pak se na to může dát zase tenhle ten kryt. No. Takže vozejk už je to pořádnej teda. Do toho už se něco vejde. Ten malej vozejk jsem počítal, tak má úložnou plochu 76 litrů, jo, 76 litrů a tohle má 170, asi 174. Nevím, jestli jsem to říkal, 60 cm, 80 cm a hloubka asi 44. Nebo 40, 44, protože když jsem zkoušel jsem do toho dát tu bedinku z menšího vozejku a ta byla někde tady pocať. Takže 44, 45 cm vysoký. Když si to vynásobíte tři rozměry, tak to vyjde v litrech kolem 170 litrů. No. Takže příští rok do lesa už nebudu mít problém s tím dávat stan na šikmo a nacpat si tam větší spacák. No, ty kryty na kolo tady, ty ochrany, tak jsem tam nedával ještě. Uvidím. Tady na to dám ty zpětné odrazky. Ty jsou povinny na silnici, takže je na to chytím. No, tak se mějte. Zase příště. Čau.